tak abych řekla pravdu, tak mě to je tak víceméně jedno, mm -hmm. ať si dělá, co chce. Já teď vidím, jak to je celkově i v těch organizacích, že i nějaká úplně luxusní profi organizace, neříkám, že to na KSV je dobrá organizace, takže tam prostě berou i takové lidi a není to v téhle organizace, už se to stává jakože častější. Tím mi jako nevadí, já tam proti nikomu nic nemám. Ani... Mm, proti některým, který tam třeba že Samir, jak tam minule udělal ty scény mm -hmm. tak proti němu tež víc nejméně nic nemám ani proti těm teploušům teplou mě jedno, ať si dělají, co chcou. Ne, já jsem se rozbrečela, ale mm -hmm. v jsme dál. Mm -hmm. To vůbec. A ne, že bych se rozbrečela, že bych začala brečet, mm -hmm. to vůbec. Já jenom, my jsme nekomboxovali a my jsme zastavili, protože mě, mě, já jsem měla prostě jenom také zasazené oči, ale vůbec mm -hmm. jsem nebrečela, jakože takhle, ne, já jsem měla zasazené oči a teď kom trenér, že dobré, vrčela, nechceš to už ukončit a já říkám, že ne, v pohodě, že se jenom musím uh, uklidnit. Mm -hmm. a chvilka jenom, já jsem se jenom prostě protřepala, dobrý, a říkám, dobré, můžeme jít dál. Ahoj, já jsem Sandra a mým dnešním extra hostem je Veronika Zajíkcová. Verčo, díky, že jsi přišla. Děkuji, ahoj. Jak se vůbec dostala k bojovým sportům? Uh, fůj, já jsem prvně dělala taneční, já jsem chodila tancovat, jenže tam bylo strašně moc holek, vlastně, tam byly jenom holky. A mě to nějak v tom kolektivu nevyhovovalo, protože tam furt se pomlouvali, hádali, řešili takové nesmysly. Mm -hmm. A taťka byl ten, který vlastně řekl, že bych mohla zkusit chodit do boxu, abych se ubránila, mm. chtěla, se ubráním a tak. No a já jsem si řekla, že, jo, že to můžu zkusit, protože jsem chtěla dělat už něco jiného než to taneční a být někde, kde je víc kluků asi. Mm. A tak jsem to šla zkusit a chytlo mě to a teď už tím žiju. <laughs> Ty jsi zmínila, že jsi měla nějaké problémy, dejme tomu, v kolektivu holek. Jak to máš teďka v osobním životě? Jsou víc tvoje kamarádky holky nebo spíš kluci? tak určitě kluci, já žádné kamarádky nemám, jakoby mám kamarádky, ale ne nějaké, chodím ven víceméně jenom s klukama, bavím se jenom s klukama, protože já trávím nejvíc, um, nejvíc chvil jakoby s lidmi z gymu mm -hmm. a tam jsou víceméně jenom kluci, tam a i sparring partner, já tam mám jenom kluky, já tam holky moc nemám, já trénu vlastně v ofě. A takže víceméně kluci, no mám i sem tam nějaké kamarádky, ale to hmm. Ty jsi zmiňovala svůj gym. Uh, podle čeho jsi to vybírala? Um, to byla... To, jako byl to vyběr, ale tak trošku i náhoda, hmm. protože já jsem... Já jsem zrovna opustila jeden gym v Ostravě a hledala jsem si nějaký gym, ale nebylo to úplně na pořadu dne. Já jsem trénovala jakoby sama v Krnově, tam, kde bydlím. Chodila jsem na grappling samostatně, na wrestling samostatně, na box samostatně a tak jsem si sama plichtila jakoby prostě MMA, mm -hmm. že jsem neměla nějaký klub MMA. Já jsem chodila tak sama, jsem trénovala. No. A, ale já jsem měla jednou rozhovor v Bratislavě a chtěla jsem tam jít někde trénovat, protože jsem tam měla asi dva rozhovory, na dva dny jsem tam měla být nebo na tři, tak jsme si řekli, že tam rovnou teda musíme tam přespat a že abych to využila i tréninkama. Takže a šli jsme tam vlastně do OFI, to mi totiž, na, to mi totiž už hodně lidí říkalo, že ta OFA je dobrá, že jak mm -hmm. budu v Bratislavě, tak to mám zkusit tam jít, mám tam i trénovat a takové. Tak jsem si řekla, no, tak to zkusím, tak jsem tam šla a úplně to bylo hnedka jakože jsem úplně cítila, že to fakt je dobrý klub, jakože nevím, jak to popsat, ale uh, bylo to úplně jiné než v ostatních džimech. I jak se tam jako chovají lidi, jako všichni strašně přátelští, hodní, to tak je, mm. jako doposud nebylo, to jen nějaká na chvilku, bylo to doteď, a celkově i ty kvality a všecko, takže nemohla jsem si vybrat lépe. Mm -hmm. V jakém žimu to pro tebe bylo nejhorší? Kde se k sobě lidi chovali třeba nejhůř nebo ne moc milé? No tak to byl můj předchozí gym v Ostravě. V Ostravě. Co mm -hmm. se ti tam dělo? Um, tak ono to bylo... Ono to bylo za začátku v pohodě, všechno super. Já jsem tam dojížděla až z Krnova, mm. já jsem tam jezdila vlakem, takže jsem tam jezdila za dvě hodiny tam, dvě hodiny zpátky. Já jsem fakt měla narušený celý den, já jsem měla jenom ten trénink, školu a nic jiného. Mm. A jezdila jsem tak dlouho. Ale prostě potom, postupem času, už to začalo nějak upadat a bylo to už takové horší, jako by celkově ti lidi tam. Hlavně já jsem měla problémy pak s trenérem, protože zaprve on nechodil pak ani třeba moc na tréninky, že to museli brát kluci, to nemělo takovou úroveň, nebo když jsme potřebovali víc mít, mít větší přípravu, tak třeba taky často neměl čas, že to bylo takové už potom také chabější a celkově jsme si ani nesedli a jak jsem odešla, tak jsem udělala fakt nejlepší rozhodnutí, no a Určitě toho neříkám. Ty jsi momentálně v organizaci Clash of the Stars. Už jsi v ní jednou zápas měla s Míšou Dohnalovou. Jak by si hodnotila tam? Dostálovou. Do, no, dostálovou, omlouvám se Míšo. Uh, jak by si ohodnotila tento zápas? Uh, tak jedna velká katastrofa. <laughs> <laughs> jako, ne, nebylo to až tak hrozné, ale ale bylo no. <laughs> tak já nevím, ono, tam se nějak pomíchali pravidla, nebo celkově to tam bylo celý ten zápas takový chaotický, protože Vlastně na začátku mi tam dala lokty a kolena, mm -hmm. na kterých jsme nebyli domluveni, mohli jsme se na nich domluvit, ale nebylo to, nebyli jsme domluveni, takže mm -hmm. mě by to ani nevadilo, kdyby jsme to měli jet. Ale nebyla jsem teda na to připravena, ani jsem na to netrénovala. No a tak jsem dostala od ní lokty a kolena, ona tam začala říkat, že... Měla, že měla, že jsme to mohli a takové, jenže to měli jsme to napsané ve smlouvě, že to nemůžeme, tak Némskáma mm -hmm. to vzala a ona byla jediný fighter, který nebyl vždycky, jak je den před zápasem, mm -hmm. je poučení o pravidlech. To bývá v, na každých zápasech, jak v profi, tak i tady v takových, mm -hmm. to prostě musí být všude. Tam se vždycky sejdou všichni zápasníci a trenéři a tykom se ta tam prostě rozebírá, aby jsme prostě při, nepřišli do toho zápasu a najednou jsme měli něco jiného. No, a ona tam nebyla jako jediný fighter, takže, takže to byla i její chyba, že jinak tam už by se to domluvilo i ten den předem. Uh -huh. A no, takže také všelijaké. Uh -huh. Měla si zmíšil nějaké osobní problémy? Uh, no, tak tady to zrovna bylo hodně osobní ten zápas, protože ona strašně se do mojí rodiny úplně bezdůvodně. Jen tak, aby asi něco na mě vytahovala, ale byly to blbosti. A, a nejenom do rodiny, ale do, do mojeho vysvědčení, že jsem měla v deváté třídě, už nevím, co říkala, nějaké čtyřky nebo co. Teď přímo řekla čísla, že ví, že jsem to tak měla. Jako mě je 20, já jsem v deváté třídě byla. Já, já ani sama jsem si nepamatovala, co jsem měla za vysvědčení, ale vím, že jsem takové neměla. A ona si stála za tím, jako to je úplně blbost, ale mm. jako. Že jakože tím jenom chcou ukázat na to, že do jakých detailů prostě šla, že fakt to bylo úplně tak trapné, no. A víc toho bylo, ona vytávala všechno možné, co jí napadlo jenom. Proč mm -hmm. si myslíš, že to dělala? Tak, aby na sebe nějak upoutala pozornost, aby, aby byla zajímavá, mm -hmm. tak ona i do toho kleše, že jo tam jde kvůli číslům, kvůli to, ať přitáhne na sebe prostě sledující, už kvůli to, že dělá to ovko a mm -hmm. prostě celkové, celkově tak potřebuje prostě, ať se kolem ní furt něco děje. Mm -hmm. Takže proto. A když nebude ona vyvíjet ten tlak, že po, do mě nepůjde, tak nebude se o tom tak mluvit, psát. Mm -hmm. A když se cokoliv mluví, tak to pak je v článkách a všude možně, takže už se o tom koluje. Mm -hmm. Jak vlastně ty si přišla na to, že by si šla do Clash of the Stars? Proč si to přijala, tu nabídku? Já už vůbec ani nevím, jak to vzniklo, abych už řekla, nevím už, já už vůbec teď nevím, ani nevím, mm. koho jsem měla jako prvního, že mi třeba nabídli, nebo jestli to byla Dostálová, mm. teď, už, teď už nevím, ale tak já jsem to vzala, protože vlastně s tou Dostálovou vím, že je to nějaká, vím, že už má nějaké zkušenosti, mm. jakože brala jsem mu, že je dobrá, měla profi zápasy v OKTAGONě, nevím už teď, kolik měla těch zápasů, ale měla jich více, a celkově, tak jsem, tak že to budu brát jakože i jako zkušenost a celkově jako počítala jsem s tím, že vyhraju, ale není to jenom nějaká tam hornoherečka nebo nějaká jakože jak tam zápasí mm -hmm. takový fajteři, kteří prostě nemají žádné zkušenosti, tak ona měla a, a celkově tak kvůli toho pak jsem samozřejmě dostala i nějaké peníze za to a vím, že mě to i že No, že je ten Kležel do hodně populární, tak mm -hmm. samozřejmě i kvůli toho. Takže i kvůli číslům by se Aha. dalo říct určitě, jak moc ti zrostly čísla na Instagramu od té doby, co jsi v organizaci. Tak to teď úplně nevím, <laughs> protože já mezi tím dělám jako vlastně i jiné věci, mm -hmm. takže nevím úplně, jak ten Kležel do Starz má na to dosah, ale určitě, když jsem tam vlastně měla ten zápas, tak mi určitě vzrostly, vzrostlo mi to o dost. Mm -hmm. Už teď nevím, jakože úplně nevím teď vůbec, kolik třeba, jestli mi to zrostlo jakože co se pohybu mezi tím, neříkám, mm -hmm. že po zápase mi tak zrostlo, ale mezi tím, tak já nevím, třeba 5-10 tisíc, jakože mi to tam hodně ty čísla začaly začali nabíhat a nevím úplně přesně. Mm -hmm. Myslíš, že je to pro tebe důležité jako, sportovkyni, jako pro sportovkyni mít velké dosahy? Určitě ano, v dnešní době ano, mm -hmm. protože víceméně ten, kdo nemá dosahy, tak, to, tak se tak úplně neprobije, že teďkom strašně lidi koukají na ty dosahy, už jenom třeba ti sponzoři a i ty organizace. Příklad teď vlastně měla Gelnarová zápas v KSV a KSV to odůvodnilo, že to bylo díky tomu, že se jim neprodávaly lístky, jelikož byla ta povodeň a celkově, takže se jim neprodávaly lístky, tak proto tu tam vzali, že to byl prostě marketingový tah, protože na to hodně lidí jakože si tam mm -hmm. nadávalo, že berou ju, když není profi sportovec a tak. Tak to je jenom takový případ, příklad, že prostě Uh, hodně to teď znamená ty čísla. Mm. no. Je to tak jako smutné i na jednu stranu, ale prostě je to tak. Jaký vůbec ty máš názor na to, že Hanka se dostala do takovéto organizace, když vlastně není profesionální sportovkyně? Tak, abych řekla pravdu, tak mě to je tak víceméně jedno. Mm. Ať si dělá, co chce. Já teď vidím, jak to je celkově i v těch organizacích, že i nějaká úplně luxusní profi organizace, neříkám, že to na je dobrá organizace, takže tam prostě berou i takové lidi a není to no, v téhle organizace, už se to stává jakože častější, hmm. že prostě tam berou lidi, kteří nejsou profici, jsou to třeba influenceři, ale jim se to zrovna hodí, tak to tak vemou, takže já to nijak ne, nijak to nevnímám nějak Plby protože už se to, už to vidím, že už to tak jede, ale takže to neřeším. Přemýšlela jsi někdy nad tím, že by si chtěla ty sama zápas s Hankou? Tak ono už tohle jste, jakoby už jsme se o tom bavili. Mm -hmm. Ona byla první, kdo mě vyzval. Úplně ona s tím začala první. A když já jsem to potom řekla někdy, já jsem, jí, já jsem ji potom vlastně vyzvala, nebo že jsem řekla, že bychom spolu mohli mít zápas, ne, že jsem mu vyzvala, jsem to jenom řekla, tak potom si začala stěžovat, že já ho furt vyzývám, že já s ní chci zápas, i když ona byla ta první, která to se mnou chtěla, mě to je tak celkem jedno, já si můžu mít zápas bez někým jiným mě vůbec nezajímá, jakože přímo, že s ní musím mít zápas, že si zatím jdu. Mě je to úplně úplně nějaká gelnarka. Mm -hmm. Ale jakože jsem to předtím řekla, protože ona se mnou chtěla mít zápas, tak jsem řekla, dobře, tak můžem, pak už se nechtěla, pak se si začala stěžovat. Takže nevím, mm -hmm. je mi to tak celkem jedno. Tebe teďka čeká zápas za Bibi. Ale co na ní říkáš? Proč to k tomu vůbec došlo, k tomuhle zápasu? No, to, to, je žádný, nevím úplně. Kdo koho vyzval? Um, já ani nevím, já ani nevím, jak začal úplně náš spor, ono mm. to vlastně bylo tak, že um, ona mě začala psát na Instagram kvůli toho, že jsem udělala nějakou pravodpisnou chybu, tak mě začala kvůli toho nadávat, mm. že jsem někdy udělala špatné i a potom už to nějak jelo a já si myslím, jsem vůbec nevěděla, kdo to je, já jsem ho neznala a... Pak jsme spolu měli mít zápas, takže vlastně Kleš mi to nabídl, ní zápas. Já jsem řekla, OK, tak půjdu, to, bylo, to mělo být minulý rok někdy na podzim, mm -hmm. tak to bylo domluvené. Řekli, dobře, domluveno, takže jsme to měli domluvené, že spolu teda půjdeme zápas. Ale ona to potom nějak odmítla, ani jsem nevěděla důvod, až potom později, za, za dlouho jsem zjistila, že je nemocná, ale to bylo až po zápase. Takže nevím, celá, já už se v tom nechci mm -hmm. bylo to celé úplně nějaké divné. A od té doby jsem je vůbec neřešila. A ona právě se mnou teďka chtěla mít zápas a všude mě vyzývala. Chtěla mít se mnou zápas v RFAčku, jenže hmm. pro mě by to nemělo smysl mít zápas v RFAčku s ní, protože já v RFA mám, jest tam dělám MMA zápasy, protože já se chci prostě... Moje priorita je MMA, ne hmm. postě, a postoje, nejezdím tak tak, já jezdím MMA jenom. A bylo by pro mě zbytečné snít prostě k v RFAčku, takže jsem řekla, že ne, že s ní nepůjdu a řekla jsem, že, s ní, že bych s ní vzala zápas v Kleši, protože za prvé za to dostanu úplně jiné peníze, že bych tam šla kvůli toho. Aj a, a prostě celkově v Kleši mi to s ní nevadí k postoj. Hmm. Dává ti kleš víc peněz? Ano, určitě. Mm -hmm. uh, sledovala si vůbec nějaké zápasy předchozí, které má HBB za sebou? Mm. Jo, viděla jsem nějaký zápas. Mm -hmm. Co měla vlastně v RFAčku? protože ona už měla vlastně v RFA zápasy mm -hmm. pro FI? Takže, takže no, to jsem viděla. Co říkáš na její styl boje? Tak, m, zapasy zápasy v pohodě, zápasy taky na to, jak by už asi za tu dobu měla zápasit, protože co já vím, tak to už dělá nějaký čas. Um, už má i zápasy, jakože v amatérech už má více zápasů. Mm -hmm. Teďkom Teď, posledně když jsme měli before, tak mi tam mluvila, na jakých byla teď mistrovství, jenom teď za chvilku před, jakože teď jenom v téhle době a ještě předtím měla zápasy, takže jako ona už je nějaká zkušená, co já vím, tak už taky trénuje dlouho. Hlavně trénuje v, v Tajsku, trénovala dlouho, potom trénovala, teď jsem se rozhodla na Bali. <laughs> takže. Um, a tam to je úplně jiné, ta úroveň, jakože toho postaje, že tam to jedou jinak. A takže ten zápas, zapasoval v pohodě, zapasoval mm -hmm. dobře. Jak ty se připravuješ teda na Habiby? Já. Mm, já jsem to mě jenom horší díky tomu, že jsem měla zranění kolenem, mm -hmm. takže. Jsem musela jít na operaci asi před čtyřmi týdny, nebo tak nějak jsem byla na operaci, protože mi prasklo přední křížový vás, to už jsem říkala všude, takže je to, co říkám. Ale to je z mého staršího zranění. Já jsem měla před dvou lety autonehodu, mě tam dávali hřeb tím kolenem a doktor teďkom teď říkal, jak mi to prasklo, takže to byla jenom otázka času, kdy mi to dopraskne, že to je ještě z toho. Takže to jako nebylo plánováno, nic takového, protože už byli zase kolem toho Keci od huby ale ne, jsem na to musela jít, protože mm. já jsem neměla stabilitu na tom, jak když jsem jenom kopla, já jsem ani nemohla kopat, nic to by bylo celé zle. Mm. Takže vlastně předtím jsem netrénovala asi dva týdny a potom jsem netrénovala tak, taky dva týdny po té operaci. no Asi před pěti týdny jsem to měla nějak, protože už tak mm. dva týdny nebo tři možná už nějak trénu. Takže no, ale to mě teďkom hodně zbrzdilo, protože vlastně jsem teď nemohla kopat, ještě ani teď úplně nekopu, protože tu nohu ještě to nemám úplně. Uh, zahojené, mm -hmm. takže ještě to není úplně ono, ale věřím, že ještě mám dva týdny no, teď a příští týden, mm -hmm. takže věřím, že se mi to do zápasu snad nějak už dá dokupy a že já ji nějak budu moct už kopat si myslím snad, ale teď to je ještě takové všelijaké, ale, ale snažím se, jedu fyzičku, jedu sílu, mm -hmm. box, a A všecko možné, takže myslím si, že jsem dobře připravená. Ona Habibi by dokonce na Instagramu sdílila video, jak tancuješ, po té, co ty si měla údajně někde říct, že na to koleno si nemůžeš ani kleknout, ale na tom videu, které ona sdílela, to tak úplně nevypadalo. Jak jsi na to reagovala? Tak to bylo úplně, to bylo úplně trápné. My jsme měli vlastně předtím asi, fu, nechci kecat, jestli týden nebo dva týdny, asi dva týdny jsme měli předtím before, nebo deset mm -hmm. dnů před tím videem. Já už nebo ty, Já nevím, prostě mm -hmm. už předtím jsme měli ten before a já jsem říkala, že um, teď vlastně se musela zrušit můj MMA profi zápas, co jsem měla mít, protože nemůžu jet grappling, nemůžu jet wrestling vlastně, protože si na to koleno nekleknu, nemůžu jet grappling, protože tam jsme celý, celý ten trénink prostě um, tam prostě lozíme po kolenách a celkově a um, do teďka ještě mm -hmm. nemůžu jako, že chodit na grappling, takže víceméně méně dělám jenom postoje, jakože i kvůli to, že mám s ní zápas, ale i kdybych chtěla, tak nemůžu prostě na jiný trénink teď. A vlastně od toho rozhovoru, co jsme spolu měli, že jsem říkala, že si nemůžu kleknout na koleno, tak už uteklo dost dnu a na to koleno jsem si už potom normálně klekla v tom videu, ale to bylo prostě to je rozdíl, když si na to koleno kleknu na chvilku, anebo když hodinu po něm skáču na tréninku a oni mi po něm skáčou a takhle. To prostě nemůžu, ale tak jako, že kleknou na tu chvilku jsem už mohla. Mm -hmm. Ještě jak jsme měli ten before, tak v té době jsem si ještě na to ani kleknout nemohla, ale potom už ano. A já jsem já jsem tam tancovala, já jsem byla ráda, protože mě to koleno už prostě, i kvůli toho, že už mě to prostě tak nebolo, já mám plno prášků, co mám předepsaných od doktorů, co jsou takové... Oblbováky, mm -hmm. jakože fakt, to není nějaké, není to ani zdravé, ale já to jim teďkom teď už to přestávám míst, ale jedla jsem to a to mi hodně právě pomohlo. A pak už mě to nějak přestalo bolet a víceméně jsem to video udělala i kvůli tomu, že jsem prostě měla jen tak ráno radost a bylo to kvůli tomu, že víceméně už mě ani ta noha tak nebolela, mm -hmm. jak předtím. A ono to udělalo nějakou blbost, ale to je jedno. Nebojí se trošku, že by se ti to mohlo vymstít, že máš po operaci kolena, ty za chvilku máš zápas? Nebojíš se, že by se jednou mohlo stát to, že by ti tam něco křuplo, už by ti doktor řekl, že definitivně ne? Už nikdy nebudeš vůbec ne, sportovat? toho se nebojím, protože to, co mám, tak je vlastně ten křižový vaz hmm. a tohle to je strašně časté zranění. Jakože jenom co já mám plno kamarádu jenom na tréninku, tak plno z nich to už taky mělo. Hmm. A No, jako není to prostě ojedinělé, je to hodně čase, takže to, mě to... Takže z toho jsem celkem v pohodě, že i doktoři říkali, že se s tím dá věcí dělat. Akorát může se stát, že i v tom zápase mě stačí udělat jedna blbá chyba, nebo jednou blbě něco udělat, což ani já o tom nemůžu vědět, může to být zase na schodek a praskne mi to úplně. A potom budu muset vyměnit vlastně celý ten křížový vás. Tak to je takové horší, protože rekonvalescence je potom 9 měsíců, mm -hmm. takže to bych vlastně také jako smutná. Ale, ale co už, ale není to konec, je to prostě jenom chvilku vydržet, pár měsíců a pak budu to, pak už by se to koleno, doktori říkali, že to vydrží, že by to mělo vydržet, že by se to už pak nemělo jakože zase rozbít, mm -hmm. takže tím líp, aspoň bych ho pak měla pevnější, ale věřím, že teďkom to vydrží a že to bude dobré, když to vydrží teďkom přes ten zápas, tak si myslím, že už to pak vydrží, jakože, že už se mi to pak nerozbije. Protože doktoři mi aj poradili cviky, jaké mám na to dělat, mm -hmm. že když si tady vlastně osval na tímto koleno, když budu dělat dřepy a všelijaké jiné takové cvičení. Takže když se to tady spevním, tak pak je to zase ještě méně náchylnější na to, aby se mi to vlastně zvrtlo. Mm -hmm. Takže já na to teď každý den se víceméně snažím trénovat a dělám cvičení vlastně přímo pro to koleno. Takže snad dobrý. Mm -hmm. Nepřemýšlela jsi někdy nad tím, že by se na bojové sporty úplně vykašlala? Ne. Mm. Jako někdy je to těžké, že jsem měla nějaké chvilky třeba po nějaké prohře nebo něco takového, ale vždycky si říkám, že navíc prohra má nakopnout na to, že mám víc makat, vím, že v něčem mám chyby, co nemám dobré, budu v tom makat a pak budu lepší, takže ne, neřekla jsem si nikdy, že bych skončila. Mm -hmm. Ty jsi dokonce účastnila i mis, což mm. je vlastně úplně na druhém konci, jaké to bylo odhodit ty rukavice a jít na molo? No jako na jednu stranu to bylo fajn, na druhou stranu to bylo těžké, protože bylo to super v tom, že to bylo zase něco úplně jiného mm -hmm. a já mám ráda takové prostě, když se něco děje mm -hmm. a tady to bylo fakt jakože hodně takové zajímavé a bylo to, bylo to fakt úplně něco jiného, že jsem úplně, nevím, bylo to také zajímavé pro mě mm -hmm. a bylo to fajn, ale za na druhou stranu to bylo hodně také těžké pro mě, protože Musela jsem se chovat úplně jinak, než se jinak chovám. Mm -hmm. Ty holky v té misi, oni jsou takové křehké, takové hodné, nebo nevím, že oni byly tam hodně zakařené, <laughs> ale jakože tak um, jinak řečeno, tak jako nevím, no. Mm -hmm. Ale byly takové také jemné a mm -hmm. já jsem se musela s nimi jakože umět bavit, tak jak oni se bavili, že nevím, bylo mi to úplně takové proti. jakože Proti srdcíti. Ano, ano. Nebylo mm -hmm. to úplně, že pro mě, protože oni tam řešili takové blbosti, takové úplně Holčič. také stupidní, strašně mm -hmm. kraviny, že já jsem z toho rostla. A když jsem to slyšela, tak jsem si říkala, ježíši. Ale musela jsem se tvářit, že úplně v pohodě, mm -hmm. přičemž jsem si říkala, že to tady nedávám. Ale musela jsem se tvářit v pohodě, aby aby se mu dělala dojem. <laughs> Jak moc velká rivalita tam mezi vámi byla? Um, asi. Oni to sice nedávají, jako by ty holky se snaží, aby to nebylo znát, aby všechno vypadalo v pohodě a tak jde to vidět. Takže určitě asi velká. Bylo to tam hodně takové poskupinkované, že se tam bavili všichni tak po trojčkách, po čtyřičkách a tak. A mezi sebou to úplně nešlo. Takže nebylo to úplně nic extra. Právě proto mám radši kluky, že oni tady v tom jsou takový jiní, že mm -hmm. oni se tak neskupinkou, že takhle a s nima se nebudeme bavit a budeme pomlouvat. Oni, oni takový nejsou, takže proto mi to více vyhovuje s nima A tam, když jsem byla jenom s, s těma holkama, tak jsem myslela, že zašly. Co ti tahle zkušenost dala do života? Jestli ti teda vůbec něco dala? Tak určitě mi to něco dalo. Akorát teď úplně neumím říct, co. Ale tak jako by trochu v chování jinak. Ne, že jakože jsem se doposud chovala nějak chlapsky, to vůbec, ale no, nevím, nevím, jak to popsat, tak jinak, jinak jsem se trošku i začala oblíkat, <laughs> a mi pravdu řekla, že jsem začala víc nosit čaty, protože tam, jak jsme byli, tak jsme furt museli nosit čaty, tak jsem se na to nějak zvykla, tak jsem začala jako víc nosit čaty a já pěkné boty, teď si se nemám, ale všem <laughs> mi byla zima, jsem nestihla ráno moc. Ale dalo mi to určitě něco, určitě mi to dalo, ale Nemám tady úplně říct, co přesně. Ty, když se pohybuješ vlastně v Clash of the Stars, kde jsou dost kolikrát bizardní postavy, influencerské scény, koho tam z nich nemůžeš vystát? Tak dostalovou. To jako furt nemusím extrémně. Uh, pak, jakože úplně vystat. Já aj, já bych pravdu řekla, že tam ani úplně neznám všechny. Já tam mm. znám prostě některé, jakože takové ty, co tam jsou nejvíc vidět, <laughs> takže třeba Snake, za tady tyhle mm. uh, kotláři, Benda, tak tady tyhle. A ti mi jako nevadí, A tam proti nikomu nic nemám. Ani mm, proti některým, kteří tam třeba, že Samir, jak tam minule udělal ty scény, mm -hmm. tak proti němu tež víc nejméně nic nemám ani proti těm teplou, teploušům, Mně je jedno, ať si dělají, co chcou, mm -hmm. ale tak jakože ta dostalová, tam ta mi vadí a... Mm. Asi tak, no plus ještě ta Gelnárka, ale jakože já u já neřeším, mě ona je jedno, to ona, ale ona do mě jede. Ona, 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 ona začala dělat uh, ty rozbroje. Mm -hmm. já, jsem, já jsem s ní ani nezačala. Fakt, já jsem ji absolutně neřešila. Ona byla s tím, co zač s tím, kdo začal, takže ještě možná ona. Mm -hmm. A kdyby si měla vybrat někoho na celé influencerské české scéně? Tak uh, půj, teď si úplně nespomenu. Ona je strašně moc těch různých influencerů, mm -hmm. ale. No by se říct, že třeba je vůbec neřešíš. No, jakože ty... neřeším neřešíme nějak, jakože třeba mm -hmm. podívám se, nevím, třeba když jsem se dívala na Love Island, tak jsem si řekla, jo, tam mi vadí toto, ale mm -hmm. neřeším že bych se s ní nebavila. Kdyby... Která z nich ti vadila? Fů, tak terka. <laughs> <laughs> to bylo, jako to byla hrůza. No, Tereza mi s toho vadila, nejvíc to jsem nemohla ani vystát, když tam co si mluvila. Mm -hmm. Byla. Takže by se dalo říct, že jsi v podstatě fanouškem Love Islandu? Fanouškem, to se úplně říct nedá, já jsem se na to v životě nekoukala mm -hmm. nikdy, už vždycky u nás ve třídě nebo kamarádi vždycky se o tom bavili, kdo co to, to tam to, jsem vůbec nevěděla, já jsem si říkala, ježi, takový, že to je bizar, A mm. řekla, že se na to nebudu koukat, ale prostě letos, já nevím, já jsem měla nějak čas, já teď vždycky bydlím v Bratislavě, a jakože cestuji ještě do Česka, protože tam ještě letos dělám školu, poslední rok, ale jsem v Bratislavě a já tam mám prostě tak jakože čas, já vždycky po tréninku jdu domů, jsem unavená a už nic většinou neřeším. Mm -hmm. Takže jsem si chtěla začít dívat na nějaký seriál, ale zrovna začal ten Love Island, tak jsem si řekla, tak dám tomu šanci, tak se na to podívám. No a nějak mi to začalo bavit, jakože ono to je až takový bizar, že prostě je to takové, Člověk se u toho uvolní, jakože si mm -hmm. fakt řeknu, já jsem na to koukám, vždycky nechápu, co se to tam děje. A pak jsem se těšila na další čas, jakože koukala jsem se na to chvíli. Pak jsem se zase nekoukala. Konec jsem už neviděla, pak to už mě pak nebavilo, mm -hmm. jak tam nepřicházeli ti noví anebo neodcházeli, takže to už jsem neviděla, jako vím, kdo vyhrál, to jsem pak viděla na Instagramu. Těm jsem i fandila. <laughs> Ale jako za začátku jsem se na to koukala, no. Mm -hmm. A přemýšlela si třeba někdy, že by si poslala. Uh bych to řekla, že by se tam přihlásila? Do Love vůbec. Mm -hmm. <laughs> ne, to není pro mě. Já, já nevím, jak oni, já ani nechápu, jak oni tam vyhodnocují ty situace, jak oni se tam třeba baví, že mm, já nevím, jestli oni to mají jako napsané, že to tak musí dělat, že třeba když jim přijde zpráva, tak budou všichni řvat zpráva. Přijde jim tohle, budou točit tak, takhle, že všichni úplně, já chápu, že jsou se z toho rádi, ale jakože takhle, že to úplně není, jakože normálně, nebo aspoň na to nejsem zvykla. Mm -hmm. Takže já bych se tam vůbec nemohla tak chovat, jak oni. A kdyby jsem to dostala napsané, že se mám chovat tak a tak, já bych to nedokázala. Takže už jenom kvůli tady toho bych tam nemohla jít. Mm -hmm. Jakože ty kamery a toto, to, to by mi nevadilo. Ale říkám, já bych se tak prostě nemohla chovat. A nebo jak oni uh, potom tam měli, že jak oni se mezi sebou vlastně baví a potom tam měli nějaký večer, že si pouštěli ty nahrávky, mm -hmm. jak tam o sobě mluvili v soukromí. A oni byli tak v pohodě, že i ty nahrávky, však v tom nebylo nic zlého. Já nevím, jak kdybych tam měla být tak já tam všechno řeším, já tam jakože hrotím, prostě tam mi vadí, tak oni začnou mluvit. A jako ti by se tam z toho všichni zbláznili, já nevím, protože že no prostě nedávala bych to, fakt ne. Mm -hmm. A je nějaká reality show, do které by si se chtěla přihlásit? Tak uh, chtěla bych do do Survivor bych třeba šla. Mm -hmm. Tam jsem i měla, jako by dostala jsem přihlášku na, minu, na tenhle rok, co byl, tak jako minulý rok mm -hmm. v listopadu jsem tam byla. Ale já už teď úplně nevím, jak to, že to nevyšlo, protože já jsem, já jsem tam vlastně byla dvakrát u nich, a, ale pak už jsem něco, pak jsem tam nepřišla, protože já už nevím, něco jsem měla, nebo nevím, už nevím, už nevím úplně, jak to bylo. Myslím, že jsem měla země do Tajska v té době, potom, nebo tak. Mhm. Takže to pak padlo a. Takže jsem tam nešla. Takže by se ti měli ozvat znovu? <laughs> no, jako. Jako šla bych tam ráda, ale nevím, no letos, protože já vlastně teďkom maturuju, takže nevím, jak bych to dávala ze školou. Mm -hmm. Nevím, čemu bych dala přednost, jako to by se asi dalo, že bych to dělala o potom, když tak tu mm -hmm. maturuju nebo tak, ale bylo by takové těžší. Ale asi bych, tam, asi bych to brala, kdyby se mě vybrali, akorát já teďkom jedu, oni vždycky ty castingy bývají někdy na podzim a já teďkom zrovna budu odjíždět do Indonézie a do Tajska, protože tam mám zápas takže nevím. Hmm. Ale brala bych to asi. Kdyby si tam byla, myslíš si, že by si uměla intrikovat? Já si myslím, že ano. Já jsem na tady takové věci dobrá. <laughs> <laughs> takže to přiznávám, že by si byla dobrá intrikánka. Nejlíp. jakože... Asi jo. Bych to tam dobře všecko pokutila. <laughs> <laughs> myslíš, že by tě diváci viděli spíš jako zápornou postavu? Fů, to těžko říct. Jakože... Jako já nemám za rada nějaké hroty, že bych já měla něco vytvářet, tak to vůbec, já jsem mm. zase taková, že v pohodě, že radši pomůžu jakože s tím, jak to vyřešit, co to, nebo by mě bavilo tam dělat také ty úkoly, to by mě úplně bavilo, jak to vykutit, jakože kdo, co, kam, mm. nebo jak tam stavějí ty věci, tak teď, jakože také věci mi jdou, také ruční, ruční a také mm, takové věci, no, takže to by mě bavilo, myslím si, že by mi to šlo. A nevím, těžko říct, jak by se to potom odehrávalo, jestli bych byla záporná nebo ne, protože já samozřejmě jako bych chtěla být ta dobrá, ale já, já, já nevím, jak by to tam bylo, kdyby jak tam mají to jídlo, že tam jsou bez jídla. A mm -hmm. já si nedokážu představit, že bych tam neměla jídlo, takže jako samozřejmě bych to zvládla. Ale nevím, jak bych se pak chovala, <laughs> ale asi v pohodě. Ty jsi měla nedávno takový menší problém, nazvala bych ho i dokonce s Monikou Chochlíkovou, co se tam mezi vámi stalo? Protože vy jste spolu i nějak sparingovali, byli mi lidi měli za to, že se nějakým způsobem bavíte. No, já už teď úplně ani nevím, co tam bylo, že teďkom vím, že nedávno byly nějaké články, ale nevím, že, Ale vím, že, no ono to začalo, tak my jsme se spolu bavili vlastně, mm -hmm. já jsem ještě, jak jsem chodila do toho ostravy do, do toho čimu. tak uh, ona tam jezdívala, Protože mu, ten trenér už vlastně trénoval MMA. Mm -hmm. A ona tam teda jezdila na takové kempy. A většinou jsme spolu byli ve dvojčce, protože jsme stejná váha. A uh, my jsme spolu měli sparring. Já jsem v té době měla, myslím, jeden zápas amatérský v mm -hmm. MMA, ale já jsem to MMA dělala strašně chvilku. Já jsem to dělala třeba čtyři měsíce nebo tak nějak. Mm -hmm. Jakože jsem to dělala chvilku a šla jsem do zápasu. A my jsme potom spolu sparovali a já jsem jí prostě, já jsem jí dávala v tom sparingu, že jsem prostě byla lepší, při, při tom sparingu mm -hmm. jsem byla lepší. A, a v pohodě, dobré, já jsem potom šla do šatny, já, tam mám tak, já jsem tam měla takovou kamarádku, s kterou jsem se hodně bavila, vždycky jsme si všechno říkali a tak. Mm -hmm. A měla jsem takovou radost, jsem mi říkala, že ona na mě, tak co sparingy, a já, že dobré, že mi to šlo, že, že, jako, že to bylo dobré že se mi celkem dávala a tak mm -hmm. jako to prostě je normální, že prostě se spolu baví, že třeba po sparingách většinou to tak vždycky bývá. I teďkom to tak mám po sparingu za někým, s kým třeba jakože se hodně bavím nebo za trenérem a říkám mu, jak mi to šlo, toto to, mm -hmm. tamto. Chodím jakože za trenérem, no a jdu za trenérem a řeknu mu, co tam šlo, co to, co mám špatně, co prostě dopilujeme a tak. No to vůbec nic není špatného. No ale ona si to vzala nějak blbě, protože ta moje kamarádka, Ona jí to pak řekla, to je to už jsem vůbec mm -hmm. nepochopila, proč to, jsem to nepochopila. Oni se nějak bavili a nevím, jak ona jí asi něco řekla, že Verča říkala, že, že, to, že, že jí to s tebou šlo, či co. A ona se začala strašně, jakože začala být naštvaná mm -hmm. a zavolal mi trenér, že mám přijít, to bylo potom, to byl pátek a v sobotu ať přijedu na soukromku k němu, že tam bude i Monika, mm -hmm. že si spolu zatrenujeme. Říkám, fajn, tak jsem přijela. A teď už ona mě ještě vyzvedla s tím jejím padlánkem. A jsem viděla, že byl tady jakási jací signál straně, jsem nechápala, co se děje. A teď jsme... Mm, a teď jsem teda přišla do toho gymu a trenér říkal, že pojedeme sparringy, boxu nebo prostě postoje. k box, nevím. A já, že dobré, ale já jsem v té době jako fakt, já jsem kopat absolutně neuměla. Já jsem měla už nějaké zápasy v boxu, takže v ruky ještě jakž tak, ale kopat jsem vůbec neuměla. Mm -hmm. A říkám, že jako fajn, ale jako k čemu jí to bude, ona tady jezdí kvůli MMA a půjde se mnou postoj jako sparingy ještě se mnou, která jako to vůbec neumím, tak proč, ale fajn, tak jsme spolu jeli, ona ještě měla boci, to mě tež naštvalo, prostě mě kopala v botech, no a první kolo, dobré, jakože byla lepší, tak jako já jsem fakt, já jsem neuměla vůbec kopat, ano, už v té době byla mistrině, já nevím čeho všeho, mm -hmm. že jo, tady v té disciplíně. No a takže byla lepší, ale jako tež jsem to v pohodě, jakože jsem to vydržela. Potom druhé kolo a potom po tom druhém kole, nevím asi kolik jsme měli spolu kol, uh, po druhém kole už jsem měla takové opřestávce, že slzy v očích, protože já, když mě něco nejde, tak mm -hmm. já jsem taká nasrávající, že když mě něco nejde, tak já jsem z toho taká nervní a já nechci být, nechci být naštvaná, brečet vůbec. Ale mě samo vždycky se zasluzí oči a já mm -hmm. musím uklidnit a pak to je dobré. A teď už to tak nemám. To bylo také období. A, mm. a teďkom uh, ale já jsem to se zpamatovala a dobrá, šla jsem sparovat dál. Takže to, když vypustili informaci, že jsi se na spáringu měla rozbrečet a nezvládnout to, je to lež? Uh, ještě no? Je lež to, že jsi se údajně na tom sparingu měla rozbrečet a ukončit to? Ne, já jsem se rozbrečela, ale spárovali mm -hmm. jsme dál. Mm -hmm. To vůbec. A ne, že bych se rozbrečela, že bych začala brečet, mm -hmm. to vůbec. Já jenom, my jsme nekomboxovali a my jsme zastavili, protože mě, mě já jsem měla prostě jenom také zasazené oči, ale vůbec mm -hmm. jsem nebrečela, jakože takhle, ne, já jsem měla zasazené oči. A teď trenér, že dobré, verčela, nechceš to už ukončit a já říkám, že ne, v pohodě, že se jenom musím uklidnit, chvilka jenom, já jsem se jenom prostě protřepala, dobrý, a říkám, dobré, může mi dál, já bych neudělala takže se rozbrečím a uh, dobré, už to seru, jdu pryč vůbec, mm -hmm. v nikdy bych se takhle tak nezachovala, to já vždycky to dojedu, i kdyby to měla být, já nevím, jaká hvězda, a, ale jako tohle to bylo jako, že byla lepší, ale tak jako uh, nerozbila mě nějak, že takhle úplně víš co. Mm -hmm. No a mm, takže tak, no. A ona potom ještě z toho vlastně udělala video, že to vystřihla, ty části, kde ona byla, jakože mě tam dávala, mm -hmm. i když to nebylo ani nějaké úplně hrozné to video, že bych tam byla nějaká extra hrozná, ale vystřihla tam také části a dala to na Instagram a napsala příprava před OKTAGONem. Já jsem neměla žádný zápas snad uh, s kopáním, jenom mm -hmm. boxerské jsem měla a jinak nic, jeden MMA. A ona tam udělala tohle. No, ale potom jsme potom se mi tam napsala komentář, ale to proto, že ona tam na, někdo ji tam napsal, že holčina se dobře drží. A ona tam napsala: "No, ona se ve druhém kole roz, rozplakala, to jsem tu nechtěla dávat. Tak jako to už jsem je radklo, tak jsem tam napsala nějaký komentář, trochu dlouhý, a jí tam všecko řekla a to." No a pak to smazala. A Byli jste spolu od té doby nebo byli jste nějakým způsobem v kontaktu? Um, abyste si to mezi sebou nějakým způsobem vyříkali? My jsme... mě začal potom psát jej, její přítel, ani mm -hmm. ne ona, ale její přítel. Vlastně potom, jak ona udělala to video, tak pak jsme si psali, tak jsme prohodili nějaké nějaké věty mezi sebou a no, a to je velké hrada, ale nakonec jsme si řekli, že už to prostě sedem, že prostě radši se budeme věnovat trénování a ne tady takovým kravinám. Mm -hmm. A dobře, tak už jsme se nějaké jako nehrotili. Viděli jste se od té doby? Jo, jednou, akorát to bylo zrovna po, to už potom jsme se delší mm -hmm. dobu neviděli a potom jsem měla autonehodu, jak jsem říkala asi před mm -hmm. rokama a jak už jsem začala potom trošku trénovat po pár měsících, tak jsem vlastně přišla na trénink do MFS a v té době jsme se tam vlastně potkali, ale já jsem si jako netrénovala, já jsem nemohla ještě spárovat, já jsem tam dělala jenom takové, cvičení, mm. také co jako zvládnu nějaké tam s a také blbosti, ale mm. byla tam taky, tak tam jsme se jakokrát bavili, že se mě ptala, že co noha, protože jsem po té nehodě to bylo jakože také silné, mm. takže se mě tam ptala, jestli že v pohodě, říkám, že jo, dobrý, takže to jako bylo, to byl normální rozhovor a o toho už jsme se neviděli. Mm. Proč si myslíš, že se do tebe lidé tolikrát tak pustí? Mm, já, já, nevím. asi, asi mám taky ksih nějaký, že je to láká, nebo já, já, sama nevím. Já jsem teď zrovna rozebírala ještě s jinýma kamarádama z uh, různých jakože z článků, co mm -hmm. jsem teď taky natočila, tak mi tež říkali, že jako, je, jako proč, že to ani oni nechápou, že jako já nikomu nic nedělám, tak jakože že zleho nebo já nevím, já, já, nikomu nikoho neřeším, já mám všechny úprdele, když to tak mám říct, mm -hmm. ale nevím, nevím. Mm -hmm. Asi se jim nalivím, já nevím proč, ale mě to je více je víc, je víc, jedno. Kolem tebe bylo hodně propírané téma Jeden čas i tvoje přátelství se Žralokem, který vypustil do Eteru, že jste spolu měli něco mít. Co na tom tenkrát byla pravda? No, tak my jsme se spolu jako bavili, ale nic jsem s ním neměla. Mhm. Ono, to, ono to strašně kolovalo, protože to bylo též takové uh, složité já totiž my jsme se nějak přestali bavit s spolu. Já jsem měla mít vlastně zápas s tou dostalovou. Mm -hmm. Tam měl vlastně i Patrik zápas, myslím, že jo. Mm -hmm. A ono to bylo dostalová ho furt dávala na její stranu. aby, No ono to vlastně bylo tak, že Dostalová najednou řekla nějakou informaci, že chodím s Patrikem nebo něco, že s ním mám, nebo něco takového, mm -hmm. protože jsme spolu byli v, ve Francii či co a takové. A to nebyla pravda. Já jsem s ním jako fakt nic neměla. A nechodili, nechodili jsme spolu v té době, ani teď, ale nechodili jsme spolu. Mm -hmm. Tak říkám, že jsme spolu nechodili. Teď jsem mu napsala, poslala jsem mu ten článek a říkám mu, tak jako vyjádři se na to, protože tohle to mě sere. Ještě jsem měla vlastně den před zápasem a ona mě chtěla rozhodit, totiž mě dostala, mm -hmm. tak začala vytahovat taky nějaké kraviny. No a jako mě to trochu, to <laughs> toho byla taková naštvaná, protože najednou mi začali psat plno lidí, říkám, super. Uh -huh. A tak jsem se Patrikovi, ať, dá, udělá článek, jakože ať napíše storičko na ten článek, že to není pravda. A on mi na to řekl, že na to nemá čas, nebo něco takového. Mm -hmm. A to mě v té chvíli naštvalo, protože to je otázka chvilky. A on to neudělal jenom z toho důvodu, protože se mu to hodilo. Protože se mu hodilo, že si lidi budou myslet, že spolu chodíme, nebo něco takového. A, a tak, no, jenže já jsem to tak teda nechtěla, že to tak není. Jenže on na to nezareagoval, takže to mě naštvalo. A pak jsem se s ním teda nějak jako nebavila. Takže jelikož já jsem se s ním nebavila, on to nějak poznal, takže jsem se se s ním nebavil. A dostálová začala, mu začala říkat, že má říct do etéru a takové, že spolu něco máme a takové, protože uh, mm, prostě začala mu vysvětlovat, že proč to má udělat a takové, že zase mm -hmm. bude nějaký rozruch a to. No a takže on to vlastně řekl po tom zápase. A potom já jsem šla vlastně dělat rozhovor s tím borcem, no, jak se jmená. No a on mi řekl, no a co je na tom pravdě, že Patrik tady teď říkal to a to, a já mu říkám, že cože? Tak jsem se na teď naštvaná, tak říkám, že no tak jako pravda to není a říkala jsem, že tady aj zapolám klidně Patrika, on tam zrovna nebyl, no a tak a potom jsem vlastně to dotočila a teď jsem tam šla hledat Patrika, mm -hmm. protože už jsem si to fakt jsem jako chtěla vyříkat, že jako, jestli je normální a on mi říkal, že mu to řekla dostálová, že má říct to a to a to, že to nechtěl říkat, ale že to řekl a že to řekl i z toho důvodu, že jsem se s ním nebavila, tak byl z toho opět naštvaný a říkám super, mm -hmm. takže jako kvůli toho teď budeš jako dělat tohle, to se dělá ze mě prdel. A on že no a že ho to mrzí a potom šel za ním, že to, že to ať to tam nedává, že to není pravda, že si to vymyslela to a on mu řekl už samozřejmě, že ne, že už to poslal. Klasika. Jaký <laughs> máte spolu teď? Bavíte se? Jo, bavíme. Já už jsem mu odpustila, my jsme si to už vyříkali, protože stávají se i horší věci, jako, mm. jako v té chvíli mě to prostě naštvalo, protože se to týká mojí osoby a celkově a potom mi furt lidi psali a to, ale teď jsem si řekla, seru na ostatní lidi, je mi to jedno, já jsem svoje řekla, ať si myslí, co chcou a neřeším. A Patrik je jinak takhle fajn jako člověk, já ho mám ráda jako kamaráda, a takže by zase mi přišlo bylo... Uh, mrzelo by mě, kdyby jsme spolu někdy byli a nebavili by se spolu, protože já jsem, máme taky spolu něco prožitého, já jsem vlastně trénovala, byli jsme, my jsme i byli v té Francii, ale to není, že bych tam byla s Patrikem, já jsem tam byla s rodičma, ale mm -hmm. Patrik tam byl taky, byl tam i lesy s Denčou, to není, že bych tam já šla s Patrikem, já jsem tam byla s mojíma rodičma, jeli jsme do Disneylandu a měla jsem tam zápas, proto jsme tam byli. No ale to je jedno, ale celkově. Takže teď jsme spolu normálně, no se bavíme. Mm -hmm. Kde je tvojí největší oporou v životě? Můj tačka. Mm -hmm. Už jsme tady u tatínka, uh, hodně se probíralo i dokonce v Clash of the Stars, někdo vypustil, že by tvůj tatínek měl kolikrát i tahat za nitky skrz rozhočí, mm -hmm. co si o tom myslíš a co je na tom vlastně pravda? No tak, tohle je úplná kravina. Já nevím, jak si ti lidi dokážou něco takového vymyslet, jak něco takového vůbec dokážou říkat, mm -hmm. že můj taťka a zaplatí toho, zaplatí toho, jako to tak absolutně nefunguje proč by mi platil, oni furt říkají, že mi platil soupeřky, že mi, že mi zaplatil soupeřku třeba, co jsem měla v RFáčku. Hmm. Jako proč by mi je platil. Navíc no, jsem tam teďkom zápasy prohrála, proč by mi platil borky, s kterými prohrála. Takový nesmysl. Ale oni ti dokonce, ti lidi to začali, ři oni to byli schopni říkat, i když jsem s nima prohrála, tak začali říkat, ale on ti tu holku zaplatil. Proč? Tak to by byl blbe, kdyby něco takového udělal. Ale jako v životě to to tak vůbec nefunguje, že by někdo si zaplatil soupeřku mm -hmm. nebo rozhočí. Tak to by je taky pěkně byl podplatil, jako když jsem ty zápasy prohrála. To nedává absolutně prostě mm -hmm. smysl. Tady takové kraviny, to jsou strašné lži a prostě ti lidi se jenom strašně a neví, co mají říkat. Ani tomu nerozumí jde vidět v tom případě a nevím, při to strašně také trapne. Oni jenom něco mluví, ať prostě něco mluví, mm -hmm. ale to, tady takových zpráv si ani vůbec jsem. Jakou nejlepší radu do života ti tvůj teďka dal? No tak on mi jich dal strašně moc. On, mm, on je takový ten, který mě nejvíc drží, no jakože v tom celkově ve všem. Mm -hmm. Protože ona to často není vůbec těžké, teda lehké to není často, uh, nevím. Z začátku to bylo i takové těžké, jak mi psalo tolik lidí a takové, a on mi s tím pomáhal, že třeba, a že to vůbec nemám řešit, takové zprávy, a na to se mám vysrát a tomu mám, toho mám poslat do prdele. A já jsem to brala tak hůře začátku, jak mě psali ty lidi nebo hejtři, ale on mi s tím pomáhal. Nebo celkově, i když třeba zápas prohraju, tak jsem z toho vždycky zdrcena. Teďka já taky samozřejmě z toho smutně, ale vždycky mi to jak řekne, že dobré, ponaučili jsme se tohle, dělala si špatně toto, tamto. A mm, prostě to všem. Jakože fakt jsem moc ráda, že ho mám. Řekla bys, že máte spíš kamarádský vztah? Um, to nevím úplně, jak to je myšleno. Jakože... Že je to spíš i tvůj kamarád, než jenom ta autorita. No, tak jakože... Uh, já bych si taťkovi nedovolila jakože ho nějak urazit mm. nebo mluvit nějak blbě na něj, na jeho osobu nebo něco takového, já si ho vážím mm. ale jakože kamarádský vztah určitě máme jakože nebavím se s ním jak s nějakýma kamarádama to ne, mm. ale máme kamarádský vztah že si říkáme všechno, já mu říkám všecko on mi fakt ze všemi dokáže pomoct a nevím, co bych bez něj dělala jakože fakt je to moje úplně um, taková nejvíc podstatná osoba v mém životě no. <laughs> Co máš teďka momentálně vůbec za další plány? Budeš se pořád jenom řídit bojovým, nebo budeš pořád dělat jenom bojové sporty, a nebo máš v plánu i něco jiného? No, jakože úplně na prvním místě mám ty bojové sporty, mm -hmm. protože fakt jim žiju a věřím, že teď už by to mohlo být všecko dobré. Měla jsem, já jsem hodně trpěla angína má nemoc, a teď jsem měla před už pár měsíci vybrané vytrhlé mandle, mm -hmm. takže teď jsem ani nemocná nebyla, takže věřím, že teď už to fakt by mohlo všechno být fajn, navíc i jak trénuji v offe, tak tam to je úplně jiné, já tam trénuji chvilku a mm -hmm. už vidím, že jsem se takhle zlepšila, že věřím, že teď už to konečně bude dobré ty zápasy, mm -hmm. ale chtěla bych do toho dělat i něco jiného, jakože teď mám na prvním místě školu, musím letos domaturovat, a, takže teď nic moc k tomu nekutím, jako dělám soukromky, soukromky to mm -hmm. dělám přitom, ale než, než dodělám tu školu, tak nic moc vymýšlet nechci, protože se musím učit do té školy absolutně nechodím, takže nic moc neumím, <laughs> takže se musím učit doma a potom bych chtěla jakože třeba více začít k tomu i fotit, jakože dělat ty modeling nebo něco takového, <laughs> takže bych se potom chtěla o to více zajímat a, a tak, no asi něco takového bych chtěla k tomu dělat. <laughs> takže takové obojí z dvou mm -hmm. světů, všechno to spojí dohromady mm. a je to takhle. Jaký největší strach v životě máš? Um, asi z pavouku. <laughs> ne, jako má, nemám ráda pavouky, to mám fakt strach, když nějakého vidím, tak fu. Ale jako takhle, nevím, Všechno je dobré, jakože, mm, aby se někomu nic nestalo, mně, mojí rodině, mojím blízkým, aby se nestalo nic, protože třeba vidím, ty strašně jsou havárky a, a různé věci. Někdo má rakovinu, někdo toto, to, tamto. Já jsem ráda, že my jsme všichni zdraví, nikomu nic není. Takže za to, že jsem, jsem šťastná a jen ať to takhle jde dál. A jinak, nevím. A kdo je tvoje vysněná soupeřka? Vysněná soupeřka? Fú. to asi žádnou takovou nemám. Prostě co dostanu, to musím porazit a dopracovat se k těm úplně dobrým, dobrým všechno poporážet. <laughs> Já ja ti moc děkuji za rozhovor. Já ja <laughs> moc děkuji.